Jirko, třetí jarní zápas, máte 7 bodů, jste první v tabulce, dnes jste vyhráli nad Viktorií Žižkov 1-0. Jak se ti zápas hodnotí takhle, krátce po něm? Tak já nechci hodnotit první místo teďka, protože to je jenom dílčí úspěch zatím. Tam je ještě kus před náma, kus práce, ale dneska Žižkov předvedl dobrý výkon a vstoupili celkově do jara, do té jarní části dobře. A byl to nepříjemný soupeř i dnes, takže poctivě bránili, bylo těžký se do nich dostat. A když jsme měli jednu 100% šanci Davidem Kozlem těsně před koncem prvního poločasu, pak jsme si vytvořili ještě 2-3 střely, pár centrů, ale víc nebezpeční jsme nebyli a museli jsme být dneska trpěliví. A to se nám zase platilo a zase to oživili střídající hráči, respektive pomohli tomu tím, jak chceme, a takhle mají kluci do těch zápasů nastupovat. A ta odvaha zase od zera tam byla krásná a dopadlo to zase takhle 1-0 těsně, ale myslím si, že jsme si zatím šli víc než Žižkov v té útoční fázi a ten druhý polčas byl vlastně pod naší kontrolou celý a škoda, že jsme nerozhodli dřív, třeba už v tom prvním poločase. Kuba Zeroník, jak už jsi zmínil, dokázal vybojovat faul ve Vápně. Je to vlastně už jeho třetí zápas v řadě, kdy dokázal pomoci k nějaké brance, tak jak hodnotíš jeho výkony jako střídajícího hráče? Sám se cítí dobře a je vidět, že si v tomhle tom věří a ta odvaha je na něm vidět. A pokud nebude odvážný, tak útočící hráč, tak ani faul nemůže být, ani se vlastně do toho zakončení nemůže dostat, když si nebude předvídat a nebude si na to věřit. A on si v tomhle tom teďka věří a pomáhá tím celému týmu, nejen sobě, tak samozřejmě pak to má všichni i ty plusové body do tabulky. Můžou fanoušci čekat, že se ty jeho dobré výkony odrazí třeba na tom, že se probojuje do základní sestavy v příštích zápasech? Tak samozřejmě, že se tohle vždycky říká, že je to pak jako takový žolík, který nám vždycky pomůže, ale nás tady je 20 a může každý zápas nastoupit dokoliv. Samozřejmě to si bych se opakoval, že reagujeme vždycky na soupeře, s kým hrajem, kdo nás čeká, jaký bude vlastně náš taktický záměr do toho zápasu. A když bude takhle nastupovat dál, tak ať nastupuje, a když bude hrát od začátku, tak hraje i od začátku, je to úplně jedno. Jaký byl ten vlastně, když už si ho zmínil, ten taktický plán do tohoto utkání? Viktorka hodně změnila svůj tým přes zimu, tak co jste od nich čekali a jak jste se na ně připravovali? Tak trenér Nikl, víme, že bude vycházet, nebo je to vidět, vychází ze zabezpečení obrany a vlastně čekají na soupeřů chybu hodně a jsou v tom nepříjemný v tom přechodu, hrajou rychle nahoru jednoduše a vlastně si to nekomplikují vůbec vzadu. A my jsme věděli, že v tomhle to musíme být obezřetný my, že tu chybu nemůžeme udělat, nemůžeme ji dopustit a byli jsme připraveni na to, že nahoře hrál Kovinič a nebo Sodoma, je to jedno, takže tam prostě musí být zajištění jeho, protože jsou v tom nebezpečí, v tom zakrytí míče. Ale zároveň jsme potřebovali, aby jsme měli víc hráčů nahoře a aby byla podpora těch krajních obránců větší. A to se nám první půli ne až tak dařilo a ta převaha byla pak potom už druhou půli znatelná. Další zápas vás teď čeká až o Velikonocích. Na Velký pátek se utkáte s Jihlavou. Tak jaký je teď plán do té reprezentační pauzy? Jaký je ten tréninkový plán? Tak my zase teďka využijeme za první k regeneraci po zápase nebo po těch třech kolech, ale zároveň nesmíme odpočívat a usnout někde na Vavřínech. Takže normálně budeme trénovat, jsou tam dvoufázové tréninky a máme 14 dní na to, aby jsme se připravili zase dál na Jihlavu a na tu další část, která nás čeká na jaře.